máme překvapení, ale. Máme překvapení. Jo. Jo. Máme překvapení. A to překvapení je jménem Buf. Buf. Buffer, are you here, please? A Sabino yes. Také. A Buf je velmi mimořádný člověk, pardon, do toho mluvím, kterého já jsem potkal minulý, ty, kteří byli dopoledne už vědí, minulý víkend na jiném semináři, kde přednášel velmi zajímavý téma. Je to člověk z Brazílie daleké, ale je nám filozoficky velmi blízký. Je to člověk, který miluje svobodu, svobodu transakcí, svobodu prostě platebních metod, svobodu ekonomickou. A nemohlo to být jinak, takže jsme si řekli, že bychom měli nějak spojit síly v tom, co děláme. Já jsem si dovolil Bufa pozval a jsem moc rád, že on skutečně ten čas na nás udělal a přišel jsem, protože, jak jsem řekl, to mimořádná osobnost. Takže, Veroniko? Buf. Buf. Halo, halo, fungujeme? Test. We good. Já tady takhle s váma budu, nenápadně, ale já teda představím, nebo Robert už představil Buffa, Buff má pro vás vlastně svůj příběh a to, co chce říct. Tady je překladatelka Sabina. A neprofesionální překladatelka, dělám to jenom proto, že mě to baví, jo? Takže mi to odpuste, prosím. Já si nechám s váma trošku takhle dopět tady na druhé straně, ale Buf je propagátor svobodných platebních metod, jak jsem tady zmínil. Je to digitální nomád, je to pozitivní hacker, dá se říct, to znamená ten rytíř světla v tomto smyslu a šířitel těchto věcí, takže kterou bych k němu ještě dodal, ale on zbytek už nám tady poví sám. So first of all, I want to express my gratitude. Já chci velmi vyjádřit poděkování vám všem. First for your guys being here and of course for the organizers to have me here. So thank you very much. Děkuji za to, že jste tady a všem organizátorům za tuhle akci. Today I want to talk to you guys about a quest of mine that has been going on since I'm 13 years old. So that means 37 years I have been researching for an answer. To a question, which is, what's money? Dneska je to 37 let, co vlastně studuju peníze a hledal jsem tu odpověď na otázku, co jsou peníze? And it all started because I was introduced to money very late in my life. I was 13 years old when I had the first experience with money. A všechno vlastně začalo v mých 13 letech. Já jsem docela pozdě se dostal vůbec k penězům poprvé, až ve 13. So I'm not gonna bore you with the details, but I got arrested because I needed to consume goods, but I did not know I had to give some paper for those goods. Já vás nechci nudit celým příběhem, ale vlastně mě ve 13 zatkli, když jsem chtěl něco použít, byla to voda, chtěl ji vypít a za toho zatkli. So for the first day I did not know why do I have to give a piece of paper in exchange for water, for instance. Já jsem absolutně nechápal, proč musím dávat jako kus papíru za to, že budu pít vodu. So then I dedicated my life to understand this piece of paper or money. A tak jsem vlastně dal celý život do toho, že jsem studoval tyhle peníze a tenhle papír. Okay. So I grew up in a forest. That's why I wasn't exposed to money. Já jsem totiž vyrostl v lese, a takže proto jsem nikdy předtím neviděl peníze. So I grew up in a forest where if I was hungry, I grabbed some fruits or I killed an animal. And if or I eat something that is available in the forest, I never needed money until I was 13 years old. Takže když jsem vyrostal vlastně v práse, pokud jsem chtěl jít, tak jsem si dal nějaký ovoce nebo jsem zabil zvíře a do svých 13 jsem nikdy nepotřeboval peníze. So once immersed into civilization, against my will, we are kicked out of the forest because they needed the resources that were in the forest, so me and the entire tribe got kicked out. Celý kmen byl vlastně civilizací nebo tím vojskem vyveden z toho lesa, protože potřebovali využívat zdroje, tak proto my jsme se dostali do té civilizace. So luckily when I was immersed into civilization, libraries were free. I could enter the library and get any book I wanted to read that was available. V tu dobu vlastně všechny knihovny byly zadarmo, takže já, když jsem přišel do civilizace, tak jsem to měl k dispozici. So my pursuit in the library was what's money? Takže otázka byla, co jsou peníze? And needless to say to you guys, I normally start my
presentation with this image. Normálně začínám tady s tím obrázkem. Now, in that picture, I am not the guy. Na tomhle obrázku já nejsem ten člověk. In that picture, I was the dog. Já jsem byl ten pes. And the reason being is, after 3 days without having nothing to eat, a beggar gave me my first meal, a hot dog. 3 dny jsem nejedl a vlastně bezdomovec mi dal jídlo, hot dog. So, how did I come from that dog to be talking to you guys today? Takže jak jsem se vlastně stal z toho psa člověkem, který dneska k vám tady může mluvit? So, the story is discipline and studying money. Příběh je studování a disciplína a studování peněz. In my mind, even though I had nothing to eat and I was on the street, I never saw myself as a poor person. V mojí mysli, i když jsem neměl co jíst a byl jsem na ulici, nikdy jsem se nevnímal jako chudý člověk. I always saw myself as the wealthiest man on the planet. Vždycky jsem se viděl jako ten nejbohatší muž na téhle planetě. Because I was the only man I knew who wanted to understand money. Protože to mohl být jediný člověk, kterýho jsem znal, který vlastně do té doby nerozuměl penězům. So this is me in the library, even today. Do dneška je tady to moje knihovna. So that's the answer, how I went from being below a beggar to being a successful investor today. A to je vlastně ta cesta, jak jsem se z žebrání od žebráka dostal dneska do toho investorského světa. Now, when I studied money, something very interesting. Když jsem studoval peníze, tak se stalo něco super důležitého. There was no one form of money that was money everywhere. Že nebyla nikdy jenom jedna forma peněz, že peníze byly všude. You may believe it or not, but everything on this slide has been money somewhere and sometime. Můžete tomu věřit nebo ne, ale všechno, co tady vidíte, někdy byly v nějakém čase peníze. The most incredible form for me is still that stone. Nejúžasnější pro mě je ten kámen. So this stone is important for you to understand. It does not exist in this island. Tenhle ten kámen neexistuje na tomhle ostrově, kde je vyfocen. They had to build canoes, go across the ocean, find the island where there was a stone, carve it, and bring it back on a canoe. Takže museli vytvořit vlastně kánoji, jet si pro ten kámen, naložit ho, pádlovat a dovezl sem. Now they did this because they didn't have gold. A oni to udělali, protože it was? They did not have gold. Nemělo to zlato v sobě. They had to find something scarce, something that did not exist in the island. To find something scarce. Oni chtěli něco, k čemu se jako scarce. Sorry, scarce, something that doesn't have in the island. Něco, co nemají na tom ostrově. So, go on a canoe, find something that doesn't exist in the island, carve it, and bring it back. Takže museli vlastně jít, najít něco, co neexistuje na tom ostrově a přinést to zpátky. That's how they manage inflation. Takhle vlastně oni fungují s inflací. Now, another form of money which really impressed me is this one. Další forma peněz, která mě opravdu zaujala, je tahle. That is salt. Sůl. Salt is extremely corrosive. Sůl je extrémně korozivní. You can put salt on metal, except for gold and silver maybe, and it will corrode it. Vlastně všude, kde dáte sůl, kromě zlata, tak to skoroduje. And salt does the same thing to us humans in the form of salary. A vlastně sůl je něco pro nás jako pro lidi ve formě platu, tak to přirovnání je stejný. The word salary literally derives from salt. Takže plat v angličtině salary je vlastně ze slova salt, sůl. It's a regular payment on salt. Je to vlastně pravidelné placení solí. And that's how I became a street bum. A tak já jsem se vlastně stal žebrákem. I start to work for a man. Já jsem pracoval pro jednoho chlapa. And after almost 2 months of work, I decided I couldn't do it. Asi po 2 měsících práce jsem zjistil, že to nemůžu dělat. So I volunteer myself out of the job. I fire my boss. Takže já jsem vlastně vyhodil svého šéfa potom, protože jsem vlastně odešel ze své práce. And I went to the street to research and study money. A řekl jsem si, že budu žít na ulici, budu zkoumat a studovat peníze.
There's a video that you can find online, which is flamingos walk into salt. Tady můžete vidět video, které najdete online, a je to něco tam chodí solí, nějaký zvíře. I'm not going to show the video. I don't think it's possible here, but those walk through salt get salt stuck on their legs and they die. Tak ti, co vlastně prochází tou solí, tak jim to zůstane na těch nožičkách a umřou. So discipline in researching money is what got me to where I am today. Takže vlastně disciplína a zkoumání těch peněz je to, co mě dostalo tam, kde dneska jsem. Another thing that took me to you guys today is I never believed myself. Já vám chci taky dneska říct, že nikdy jsem sebe nevěřil. I recommend you never ever to believe in yourself. A já vám chci doporučit, nikdy sami sobě taky nevěřte. I'll repeat that. Já to budu opakovat. Do not believe in yourself. Nevěřte sami sobě. Know that you are a god. Vy musíte vědět, že vy jste to božství. If a bear has a child, kud má medvěd dítě, is a small bear. Je to malinký medvídek. If a lion has a child, pokud lev má dítě, is a small lion. Je to malý. We're all God's kids, so we are small gods. A Bůh má děti, ale takže my jsme vlastně malí božství. Gods don't believe in anything. U Boha to není tak, že by něco nevěřil. They know. Oni vědí. So, obviously, you guys are very educated on money, so the answer to this question is very simple. Is this money? Je tohleto, jsou tady to peníze, podle vás? Raise your hand if you believe that this is money. Zvedněte ruku, pokud si myslíte, že tohle jsou peníze. Okay, so, no, it's not money. To nejsou peníze. I call this insult to money. Já tohle nazývám jako urážkou pro peníze. Because, like I say to you guys, I have spent my life pursuing the answer to what's money. Jak jsem říkal, já jsem celý svůj život vlastně dal k tomu, abych zkoumal peníze. And I like to compare money with something like an orange. A já rád vlastně porovnávám peníze něco k něčemu jako pomeranč. An orange is an orange, no matter where you go. Pomeranč je pomeranč, a jste kdekoliv. If you travel through time and space, an orange is an orange. I když budeme cestovat časem i prostorem, pořád je pomeranč pomeranč. If you could travel on a time machine to the past to meet a caveman, an orange would be an orange. Když bychom cestovali vlastně do minulosti a potkali jste cavemana, kdyby měl pomeranč, tak je to pořád pomeranč. Equally if you travel to the future. Můžete cestovat do budoucnosti. Everywhere you go, an orange would be an orange. Všude, kde půjdete, pomeranč bude pomeranč. Money is not like that. Peníze takový nejsou. Depending where you go, geographically or in time, money is different. Záleží, kam jdete, geograficky nebo v čase, peníze jsou jiný. But why? Ale proč? Everybody uses money, cross cultures, time. Why? There's different forms of money. Všichni používají peníze už po spoustu let, tak proč je to všude jiné? And the answer is very simple. A odpověď je jednoduchá. Money comes from within us. Peníze přichází z nás zevnitř. An orange is a concept that comes without us. A pomeranč je vlastně koncept, který přichází zvenkova. So it's something from outside coming into us. Takže je to něco zvenkova, co přichází k nám. Money comes from within. A peníze přichází od nás. And because it's from within, a protože to zevnitř, we need to find something outside us. Tak musíme najít venku něco, to represent that inside need. Co vlastně bude reprezentovat tu vnitřní potřebu. So money to me is the most spiritual and divine creation of man. Takže peníze jsou pro mě nejvíce spirituální a božská kreace Boha nebo člověka. And I know most people believe money is the root of all evil. A možná někdo věříte tomu, že peníze jsou kořen všeho zla. But if that's your definition of money, you're gonna have a very bad relationship with it. Pokud máte tuhle tu definici k penězům, tak budete mít s nima velmi špatný vztah. And why I find money to be divine and spiritual? A proč vidím peníze jako božské a spirituální? First comes from within. První vychází zevnitř. But also, why we need it? Ale proč to potřebujeme? Why do we need money? Proč potřebujeme peníze?
Because money stores divine human life energy. Protože peníze vlastně mají v sobě uloženou tu božskou životní lidskou sílu. If I work for 8 months producing bananas, for instance. Pokud budu 8 měsíců pracovat a pěstovat banány například. I will have to sacrifice my life energy. Tak musím vlastně tomu dát hodně své energie životní. Put my life energy effort to it. Musím tam dát svoji jako sílu do toho. And after I have the bananas harvest. A když už mám ty banány ke sklizni. Those bananas represent my divine life energy of 8 months. Tak tyhle ty banány vlastně reprezentují to, co já jsem 8 měsíců dělal, to svoji božskou energii tam mám. But now I have a problem. A teď mám problém. Within a few weeks, all that life energy goes to zero. Za pár týdnů všechna tahle životní energie jde na nulu. I can also trade that for something that doesn't go to zero as fast. Já to můžu vyměnit za něco, co nejde tak rychle na tu nulu, tak rychle. For instance, your currency rots much slower than a banana. Třeba naše česká měna hněje trošku pomalejš než banán. But it will rot. But it will rot. Ale schně taky. The question is when? 30 otázka years? Otázka je kdy? Za 30 let? 40 years? 40 let? But we'll go to zero. Ale určitě půjdeme na nulu. So here you guys are the one of the very few countries on the planet that could outperform the dollar. My tady v České republice jsme jedna z mála zemí na téhle planetě, kde vlastně ta naše měna ještě jako je lepší než ten dolar. Nevertheless, you have inflation. You still have inflation. Máme inflaci. That means your currency is going to be worth zero at one day. To znamená, že jeden den naše měna bude mít hodnotu nula. So now that you see money as divine life energy being stored, or a battery that stores human life energy. Takže teďko vidíte vlastně peníze jako životní božskou energii, která je ve vás uložena jak nějaký baterie. And if the human life is the most valuable and precious of all lives on the planet. A vlastně lidský život je nejvíc vlastně je to na nejvyšší úrovni na téhleté planetě. So you need to find a battery that is worth of that divinity. Tak vy vlastně potřebujete tady nějakou baterku, která tohle to bude podporovat tohle lidství. And here's a few examples of batteries that can store your life energy. A tady je pár baterek, kterými vlastně vy můžete udržet svoji životní energii. And I would submit that gold has been the supreme battery to store human life energy. A vlastně gold je jeden z těch jako nejpřednějších, jedna z těch nejpřednějších možností, která může udržet tu energii životní. We have used gold to store human life energy for over 7,000 years. Už vlastně používáme zlato, aby jsme v něm ukotvili tu energii víc než 70 000 let. Historically 5,000, but most people bet that even 7,000 years. Historicky 5,000, ale jinak většina lidí se vsází, že to je ještě mnohem víc. So, and I hope with this you can see the worth or the reason why the organizers are proposing you guys to use money, to use gold as money. Tady já doufám, že vidíte, proč vás vlastně organizátoři učí a ukazujou vám, proč využívat zlato. No matter which currency, it always leaks energy. Je úplně jedno, o kterou jde měnu, vždycky tam je nějaký úpadek energie, únik. The US dollar already lost over 95% of its purchasing power. Americký dolar ztratil více než 95%. 95% of its purchasing power. Jeho vlastně kupní síly. So gold has remained king. Takže zlato zůstává králem. You can see with this graph that the price of gold in the long term keeps going up. Na tom vidět na tom grafu vlastně dlouhodobost zlata a i krize. So now, if you want to get more gold or more money, how do you do that? Pokud chcete víc zlata nebo víc peněz, jak to uděláte? Use your life energy to solve somebody else's problem. Použijte svoji životní energii a vyřešte někomu jinému problém. The bigger the problem you solve, the more life energy you're gonna get. Čím větší problém vyřešíte, tím více energie dostanete. So here's a few examples on what activities you can do to solve somebody else's problem. Takže já vám tady dám pár příkladů, co můžete dělat, abyste někomu vyřešili jeho problémy.
Yeah, so for instance, we don't have here, but WhatsApp solves a lot of problems. Například WhatsApp řeší spoustu problémů. For instance, when I was a kid and I was introduced to civilization, I had to go for 3 blocks on a walk, pay someone to send a telegram to my grandfather to talk to him next day. Že když jsem byl dítě, tak jsem musel jít několik bloků, zaplatit peníze a poslat telegram a dostala jsem tam ta zpráva třeba za 3 dny. So next day I would go at a scheduled time and make a call with my grandfather. Takže potom vlastně další den jsem si měl domluvený čas a udělal jsem hovor se svým tátou. Each letter on the telegram I had to pay for. Každý písmenko v tom dopisu jsem musel zaplatit. And each minute of the call I had to pay for. A každou minutu toho callu jsem musel zaplatit. So WhatsApp solves a big problem. Takže například WhatsApp řeší problém. That's why they make a lot of money with it. Proto WhatsApp vydělává obrovské peníze, jo. The bigger the problem you solve, the more money you're gonna get. Čím větší problém vyřeší člověk, tím víc peněz dostane. Now, another reason for money to be spiritual and divine. Další důvod pro peníze, proč jsou spirituální a božské? If you solve enough problems, pokud vyřešíte dostatek problémů, you can accumulate enough money, tak můžete nakumulovat dostatek peněz, to the point where you're not here, you're dead. A že už do té chvíle, že už tady nejste, už jste mrtví. And your great grandchild is being fed with the money that you produced. A vaše pra-pra-pra-děti můžou být nakrmeni s těma penězma, co vy jste vyprodukovali. So money allows us to transcend our own existence. Takže peníze jsou vlastně transcendentní, jsou nad, jako nadpřirozené. I never met a religious belief. I never met a religious belief. Já jsem nikdy nepotkal vlastně člověka, který je věřící a aby opravdu věřil. Where the main goal was to transcend your existence. Když vlastně ten hlavní cíl bylo dostat se tomu božství. Money allows us to transcend our existence. A vlastně peníze nám pomáhají absolutně změnit pro naši existenci. And that's why to me, when people ask me what's money, proto když se mě někdo zeptá, co jsou peníze, I say it's the most spiritual and divine creation of man. Tak říkám, je to nejvíc spirituální a božská kreativita muže. And to use government currency as money. A vlastně používat státní peníze jako peníze is an insult to our divinity. Is an insult to our divinity. Že to je urážka to our divinity, our divine force. Je to urážka našeho vnitřního božství. And that's why I do not have a bank account. A proto nemám žádný bankovní účet. November this year will be 10 years that I do not have a bank account. V listopadu tohoto roku to bude 10 let, co nemám žádný bankovní účet. And I'm not certain. Sorry. No, go ahead. So, and it's not that I do not have the ability to have one. I just choose not to have one. Není to tak, že bych nemohl žádný mít, ale já jsem si zvolil, že žádný nechci. So, money is beyond our existence. Money allows us to transcend. Peníze jsou nad naší existenci. Peníze nám dovolují tu změnu, ten růst. I hope that view of money helps you to understand why you should put your life energy in something better than the financial currency that your government uses. Já doufám, že tenhle pohled na ty peníze vám pomáhá pochopit, proč vy byste svoji životní energii měli dát do něčeho lepšího než jenom do té měny. And I also hope that with this, next time you hear someone saying money is the root of all evil, no. Já doufám, že až někdo jiný vám příště řekne, že vlastně peníze jsou kořen všeho zla, tak ne. The root of all evil is ignorance. Kořen všeho zla je ignorace. And ignorance about money has its own share of evil. A vlastně být ignorantem ohledně peněz znamená vlastně sdílet a šířit takový jako malý zlo. This is it. Thank you guys for listening to me. Děkuji moc, že jste mě tady měli. Mně se prezentace líbila, ale mě tam zaujala jedna, nebo zajímala mě jedna otázka.
Jak platí zdravotní a sociální pojištění? Když nemá. Doma bych se nic nemala. I have an insurance and that insurance is called assets. Já mám assets. Já mám jako jednokou pojistku a to jsou vlastně majetky. So I'm very glad that I have access to cryptocurrencies and that's how I live. Tak já jsem velmi šťastný za to, že mám přístup ke kryptu a to je to vlastně způsob, jak žiju. So let's say a basic question, how I pay for a hotel. Takže jak já třeba zaplatím za hotel? I go online on a website. Já jdu online na webovku. And now it's easy. Dneska je to jednoduchý. But in the past I would go to a hotel, call the hotel. Dřív bych volal do hotelu. Ask for the bank account. Zeptal bych se jich na číslo účtu. And see if they accept payment in form of bank transfer. A zjistil bych, jestli přijímají, že jim jako přepošlu peníze, že to nebude třeba kartou nebo takhle. Then I would go on a forum. Pak bych šel na jedno forum online. And say I'm offering this much assets to whoever pays for my hotel. Tam bych řekl, tady nabízím to je tolik majetku komukoliv, kdo zaplatí tady za můj hotel. A day later, a few hours later, someone would do it. A za pár hodin to někdo udělá. And then I would give the assets. A já jim dám ten majetek potom. The hotel would say, who made the payment? I said, I have no clue. Kdo udělal to, kdo to zaplatil? Já říkám, já nevím. But today we have a website. Today we have a website where you can just ask for like reservations in hotels and you can pay with cryptocurrencies. Dneska už máme webovku, kde vlastně si to všechno najdete a můžete platit kryptem. So that's why I pay for hotels. Insurance, I don't believe in life insurance. I don't believe in insurance but my own. Já nevěřím žádnou jinou pojistku kromě ty svý, takže nic jiného nemám. If you take the money you pay for insurance every month and invest on some assets. Pokud vezmete peníze každý měsíc, co vy vlastně si investujete do těch pojistek, gold, do nějakého majetku, například do zlata, you'll be much better off. Tak budete se mít asi líp potom. Every time I have a friend who needs a doctor, he needs to pay a little bit before he can use insurance. Vždycky já mám třeba kámoše, že vždycky potřebuje zaplatit trošku víc, když potřebuje doktora, i když má tu pojistku. If you don't believe me, do the math yourself. How much you're paying for insurance and how much that money would be if you had bought gold, for instance. A pokud mi nevěříte, klidně si to spočítejte, kolik vlastně platíte teďko za pojistku a kolik by to bylo, kdybyste to dávali třeba do toho zlata. So, no car insurance, no house insurance, no life insurance. My assets are my insurance. Žádný auto pojistka, žádný dům pojistka, jediný moje majetky jsou moje pojistka. No free hospitals, I don't use government services. Žádný, já neužívám jako zdarma nemocnice, já jako že žádný jako jak to říct? Like free hospital, free medical healthcare. Nic takového neužívám zadarmo, platí si za servis. And when I drive, I look for the shortest way to a pay road. A když jedu, tak se snažím jet s tou nejkratší cestou, takže klidně tou placenou. I believe in paying what I use. I believe in paying for what I use. Já věřím v to, že si zaplatím to, co používám. Nothing's for free. Nic není zadarmo. A co kdyby se ale stala nějaká vážná věc, jako infarkt, mrtvice? Okay, so okay. This is part of the service I do for people. I provide service in case you die or somebody dies, your assets go to your heir without government interference. So I have a system set up for me. If I need to go to the hospital, if I become in an accident, incapable of respond, there's at least three people who have access to my assets and they know what to do. Mm-hmm, takže ve zkratce má vlastně tři lidi, na který se může spolehnout, který mají přístup k jeho majetku a pokud by se cokoliv prostě stalo, tak oni vědí, co mají dělat. Is a mutual service. Je to vlastně vzájemný servis. If something happens to them, I'll take care of them. Pokud se stane něco jim, já se postarám o ně. I rather lose my money to my friends than to the government. Já bych radši jakoby ztratil peníze se svým přítelem než státu. Děkujeme. A my už tady...